Ahoj, já jsem Steak a vítám vás u nových 20 faktů. Dámy a páni, konečně to tady. Infinity War Part 1 Avengers. Každopádně, já jsem si pro vás připravil 20 faktů, jak na Avengers Age of Ultron, protože se mi nedělá, taky přece nebudu přeskakovat, tak na Infinity War Part 1. Pokud máte rádi Avengery, hoďte tam to lajčisko a do komentářů mi napište, jakých 20 faktů bych chtěl natočit na Avengery příště. Nějaký už jsem natočil, tak si je najděte a my... Nebudem to okecávat, jdeme rovnou na to! Na začátku Avengers Age of Ultron je takovej ten epický záběr, jak tam probíhají všichni ty Avengeri, útočejí tam na nepřátele a přeskakujou protitankovou překážku jménem Rozsocháč. Ano, hádáte správně. Už název Rozsocháč tomu napovídá. Jedná se o československý vynález, který byl používaný v předních líních a na hranicích. I když si film propůjčil název z komiksu Age of Ultron, tak ten ve skutečnosti pojednává o cestování v čase. Hlavní záporák Ultron posílí své tělo pomocí Vibrania. V komiksu ale zdokonalí své tělo pomocí Adamantia. To se ale vyskytuje pouze v komiksech o X-menech. Na ty bohužel Marvel ale prodal autorský práva. Tenhle film si nelegálně z internetu stáhlo přes 41 milionů lidí. To z něj dělá třetí, nelegálně nejstahovanější film všech dob. Před ním je ještě Interstellar a Rychle a zběsile sedmička. V tomhle filmu je taky dost epických záběrů z drona. Ty pro film řídili jihokorejský mistři světa v tomhle sportu. Scarlett Johansson v tomhle filmu měla celkem 3 dublérky a ty byly tak podobný, že se je občas štáb a herci zaměňovali. Například Chris Evans říká historku, že jednou šel za Scarlett Johansson a normálně se s ní začal bavit po osobních věcech. Po několika minutách ale zjistil, že se vlastně baví s dublérkou. Robert Downey Jr., Iron Man, se díky tomuhle filmu stal nejlíp placeným hercem v historii lidstva. Za Age of Ultron totiž dostal astronomických 1,7 miliardy korun. Plus ještě nějaký procenta provizí z prodeje. Ostatní herci dostali zhruba 15x míň, něco mezi 100 až 200 milionama korun. Máme tady další rekord. Když se vypustil trailer na tenhle film, tak za 24 hodin na YouTube nazbíral přes 34 milionů zhlídnutí, což bylo do té doby samozřejmě nejvíc a překonal tehdejšího rekordmana Ironmana 3. Tenhle film taky drží další rekord, a to v počtu speciálních efektů. Bylo jich tady celkem přes 3000. Například v Guardians of Galaxy, který je vlastně celý, jenom speciální efekt, jich je o 250 míň. Možná si říkáte, proč vlastně Scarlett Johansson měla 3 dublérky? No, bylo to z toho důvodu, že během natáčení tohoto filmu otěhotněla. V tomhle filmu se objevily úplně nové postavy, a to Quicksilver a Scarlet Witch. Fanoušci komiksu určitě vědí, že tyhle ty dvě postavy jsou děti Magneta. No jo, jenže jak už jsem říkal, studio Marvel prodalo autorský práva X-menů jiný společnosti. Nakonec se s tou společností ale dohodli, že tyhle dvě postavy můžou zakomponovat do Marvel univerza, ale nebudou jim říkat přezdívkama a sami postavy se nebudou pídit po svým vlastním původu. Je tady taková další malá nejasnost, a to ohledně původu Ultrona. Ve filmu, jak jistě víte, tuhle tu postavu stvořil Tony Stark, ale v komiksu to byl Hank Pym, a.k.a. Ant-Man. A je tady film, na který jsme všichni čekali, Avengers Infinity War Part 1. Aby jsme si děj tohohle filmu správně časově zařadili, tak se odehrává jeden rok po Thoru Ragnarokovi, půl roku po Black Pantherovi a 4 roky po Strážcích galaxie 2. I trailer k tomuhle filmu na YouTube drží pár rekordů. Jedná se o první trailer k filmu, který pokořil hranici 100 milionů zhlédnutí na jednom jediném kanále. Hnedka následující den ale hranici 100 milionů pokořil i trailer na Star Wars Síla se probouzí. Ten byl ovšem uploadovaný už 2 roky dříve. No a aby si to Marvel pojistil, tak trailer k Avengers Infinity War Part 1 přesáhl hranici i 150 milionů. Zatím je to jediný, kterýmu se to podařilo. Úvodní plán byl, že se první část a druhá část budou natáčet souběžně, třeba jako Pán prstenů. Pak se ale ukázalo, že je to časově tak strašně náročný a je tam tolik problémů, že nejdřív natočí jedničku a pak natočí část druhou. Film se začal natáčet 27. ledna 2017 a bude, jak všichni víme, zveřejněný na 10. výročí Marvelu. Ten rok totiž vyšla první oficiální Marvelovka z Marvel Universe, a to Iron Man 1, který by the way studio Marvel zachránilo od krachu a zároveň studio Marvel zachránilo od krachu Robert Downey Jr. Postava doktora Strange se podle scénáře ve filmu vůbec neměla objevit. Po úspěchu jeho filmu ho tam ale scénáristi dopsali. A zase v tomhle filmu se jako daleko menší rolička měl objevit i Black Panther, jelikož ale vydělal víc,
než všechny ostatní Marvelovky, co kdy byly vydaný, tak se nakonec rozhodli, že mu tam dají trochu větší prostor. Jedná se o první Marvelovský film, který byl rozdělený na dvě části. A jak všichni víme, druhá část bude příští rok v květnu. Kdyby vás zajímalo, jaký cápek hraje Thanose, tak je to Josh Brolin. A kolikže vlastně postav bude v Infinity War část 1 i část 2? No, dohromady takových těch hlavnějších důležitých jich tam bude 67. Celá práce na Infinity War část 1 i část 2 dohromady stálo studio Marvel více jak 21 miliard korun. Přičemž 8 miliard z toho šlo na platy štábů a herců. Je to sice extrémně moc, protože ostatní velkofilmy mají většinou 10x menší rozpočet, ale musíme si uvědomit, že Marvel Universum studiu Marvel už vydělalo víc jak 200 miliard korun. Tak jo, já vám děkuju, že jste se podívali na tohle video. Doufám, že se vám líbilo. Až se podíváte na ten filmek, napište mi do komentářů, jaký z něj máte pocit. Tričko mám ze serveru Meatfly, odkaz je v popisku videa a tady se můžete mrknout nějaký další videjka. Mějte se hezky a ahoj!